Dobrý den, milí přátelé, vítejte u nás ve Zdraví na dlani. Sedím tady v naší roubence a dneska si uděláme další recenzi na tento špičkový přístroj. Je to odšťavovač Sana 929. Jak vidíte sami, je to přístroj, který je kompletně v nerezu, a to se všemi jeho částmi, včetně sítek, šneka. Prostě vaše šťáva se nikde nedotkne plastu. Všechno bude procházet pouze nerezovou ocelí. Za chviličku si to v naší velké recenzi ukážeme. Naši recenzi jsme rozdělili do několika částí. V první části vám přístroj rozeberu, sestavím, ukážu. Ve druhé části budeme odšťavovat ovoce, ve třetí části budeme odšťavovat zeleninu a ve čtvrté části si uděláme mražený sorbet neboli přírodní zmrzlinu. A abychom nezdržovali, tak jdeme rovnou do první části. V první části našeho videa se podrobně podíváme na přístroj. Už ho tady mám takhle krásně rozložený a čím začít? Tak asi motorovou jednotkou. Motorová jednotka kompletně vyrobená z nerezu, stejně jako všechny díly, včetně šneka, kterého vy nevidíte. Máme tady teda velkou nerezovou jednotku, do které se dává odšťavovací komora a potom všechny ostatní díly. Je to přístroj, který má automatický revers v případě záseku. Když tam něco dáte, ono se vám to zasekne, automaticky se to začne otáčet na druhou stranu a za chvilku se to zase vrátí a bude se odšťavovat normálním způsobem. Motorová jednotka má 4 rychlosti, to vidíte vy tady. Směrem ke mně máte revers a potom je tam 1, 2, 3, 4. Většinou budete odšťavovat na 2. stupeň, ale pokud chcete něco rychle vypudit, nějakou měkkou surovinu, nebo na konci odšťavování, je dobré dát 4, on se šnek točí rychleji a suroviny vám lépe vyběhnou. Potom tady máme kompletně nerezovou odšťavovací komoru. Nahoře je duální násypka, buď trichtýřek, a nebo menší otvor na třeba mrkev, anebo ostatní suroviny, jablíčka a podobně. Tohle je spíš na rybíz, hroznové víno a další takové drobnější věci nebo bobuloviny. Jinak tento přístroj je opravdu špičkový na bobuloviny, je to jeden z mála přístrojů, který perfektně odšťaví rybíz, maliny, ostružiny, angrešt a všechny tyhle ty drobné věci. Na konci odšťavovací komory je bajonet, stačí akorát zvednout, slyšeli jste takové cvaknutí, já vám přístroj ještě otočím, tady je tlačítko a pokud stisknu, uvolním opět odšťavovací komoru a můžu ji vyndat. Potom tady máme nerezový šnek, stačí šnek akorát zandat, zamáčknout a už se dostávám k sítkům. Máme tady 3 sítka, respektive 2 sítka, jedno hrubé, jedno jemné a potom nástavec na sorbety nebo na zmrzlinu, na dětské přesnídávky. Nejčastěji asi budete používat tady to jemné sítko s černou gumičkou. Na bobuloviny je vhodné zase tady to s oranžovou gumičkou, to hrubé sítko, na citrusy a ananas. Homogenizační pouzdro, nástavec na zmrzlinu nemá žádné sítko, tam se to akorát zpracovává, zamíchá a vyjde to ven. Já tedy zvolím jemné sítko, vložím do přístroje, potom tady máme držák na síto, opět je na bajonet, vložím a pootočím. Potom je tady, já tomu lidově říkám škrtítko, protože to si nastavíte ještě tady a tímto škrtítkem si nastavujete tlak v komoře. Čím vyšší tlak, tím máte vyšší výtěžnost.
Dají se tam nastavit 3 stupně, 1 s nejnižším tlakem a 3 s tlakem nejvyšším. Jako další příslušenství tady máme nádhernou sklenici na šťávu s logem Sana. Objem této nádobky je 1 litr a hlavně je to funkční věc. Opravdu můžete do ní odšťavovat. Je to pevné sklo, nehrozí, že by se vám to nějakým snadným způsobem rozbilo. Další věc, co tu mám, je sítko. Nerezové sítko přesně padne nahoru na mističku. Doporučuji toto sítko používat na zeleninu. Pokud byste odšťavovali větší množství ovoce, je lepší odšťavovat rovnou bez sítka a potom to přelít přes sítko, které má trošku větší oka. A hlavně, když budete mít více šťávy, tak to půjde rychleji. Tady mám krásnou nerezovou nádobu na vlákninu. Je vyrobená z nerezu hlavně proto, pokud budete dělat zmrzlinu nebo pokud budete dělat nějaké přesní dávky pro děti, tak nerez je inertní a můžete vlákninu používat i k dalšímu zpracování. Potom tu mám špuntík. Lidově si to nazýváme špuntík, jinak je to zátka na šťávu. Pokud děláte sorbety nebo pokud přestanete odšťavovat, vložím ho na výpust šťávy a zamáčknu směrem nahoru. A potom tady máme dřevěné cpátko, takže zase žádný plast, není to nerez, což je dobře, je to dřevo. Jako poslední příslušenství tady máme zubní kartáček, ale ten není na zuby, ale je na sítko. Já si tady takhle půjčím sítko a tím zubním kartáčkem krásně vyčistíte sítko. Jinak tenhle přístroj se čistí úplně perfektně, stačí pouze opláchnout pod vodou, nebo můžete použít štětku na nádobí, takovou tu klasickou. Kartáček používáte opravdu hlavně tady na sítko, aby zůstalo neustále čisté. Kdyby se vám sítko ucpalo, mohla by se vám snížit výtěžnost. Proto je důležité sítko udržovat naprosto čisté. A ještě bych rád zmínil návod, který k přístroji dostanete, protože to je naprostá bomba. Nejenom, že tam máte všechno o přístroji, máte tam navíc dokonce i recepty, nejenom na šťávu, ale také na použití homogenizace, takže například výroba sorbetu dětské příkrmy, vždycky recept, pěkně s obrázkem, výroba mandlového mléka a nebo dokonce mletí sušených bylinek. Než se pořádně seznámíte s přístrojem, tak v návodu je také tabulka na jednotlivé suroviny a je tady vždy uvedena volba rychlosti a volba tady toho zaškrcení. Velmi přehledný návod, který dostanete spolu s přístrojem Sana 929. Odšťavovač jsme si představili a hurá do druhé části, kde budeme odšťavovat ovoce. A to už jsme ve druhé části našeho videa. Teď budeme odšťavovat ovoce, už ho tady takhle máme připravené a já u nás přivítám stáníka, stáník expert, náš odborník přes odšťavování, mletí mouky, lisování oleje, už vám ukazuje cedulku, přes mixování a vlastně všeho, co se týká zdravé stravy. Ahoj stáníku. Ahoj. Stáník má vlastní YouTube kanál a vlastní stránky, můžete se tedy podívat na stáníkexpert.cz nebo na jeho YouTube kanál @stáníkexpert. Tak stáníku, já ti takhle podám, začneme jablíčkama. Máme zase tvrdá jablka Golden Delicious. Máme tady sice sítko, ale my to budeme odšťavovat rovnou, protože ovoce je lepší vzít bez tohoto sítka.
nejdřív naplnit a potom teprve celou tu dávku přes sítko přelít, je to rychlejší. A u zeleniny potom budeme toto sítko používat, ale teďkon ne. Tak, já zapnu přístroj Výborně. na 2. A můžeš to tam skládat. A už nám teče první šťáva. Mám já to jednoduché, když mám jako takového odborníka. Tak já ti dám zpátko, budeš zacpávat. Dobře. Spátko používáme, nemusíte nějak tlačit, stačí akorát, když to volně posunete ke šneku. Tak, tam se to teď chvíli sám. Já udělám obrouskový test. Tady na konci vidíte, že se nám tvoří takové 2 nudličky. Je to naprosto suchá vláknina, žádná vlhkost tam není. Proto právě doporučujeme používat tato zelená jablka Golden Delicious. Je lepší vždycky tam hodit jedno jablíčko a potom zacpat, než kdybyste tam dávali toho víc. Jinak tady dole už takhle máme šťávu. Vidíte, že dole je čistá šťáva, nahoře je trochu pěny. A pěna u jablek je prostě normální. Jsou suroviny, které mají více pěny, jako jsou jablíčka. Červená jablíčka mají ještě více pěny. Potom ananas, ten má taky hodně pěny. Ten budeme také dneska odšťavovat. A takhle krásně vypadá jablíčková šťáva. Pokud byste samozřejmě chtěli, můžete to přelít přes sítko, což já doporučuji, abyste měli čistou šťávu úplně totálně bez vlákniny. A jako druhou surovinu tady máme hrušky. Tak zapni si přístroj, já odendám zátku vypusti, flop. Tohle na to blbý. Tohle? Děkuji. Zatím to vlákniny moc nevychází. Tak, a máme tady vlákninu a vyzkoušíme, jaký je vodka. No, úplně suchá. No, a my už máme hotovo. Zrychli to. Zrychlujeme, abychom vypudili více vlákniny. A
zase Zpátko. vezmeme špuntík. Zpátko. Tak. Měli jsme kilo hrušek, máme 700 ml šťávy. Hrušky mají většinou velkou výtěžnost a s přístrojem Sana teda to je super. V hruškové šťávě je trochu více vlákniny, proto opět doporučuji vzít sítko a přelít přes sítko. A jako další surovinu tady máme pomeranče. Zapneme přístroj na 2. Vložíme pomeranč. Vložíme další pomeranč. No, jdem si zpátko. Vložíme další pomerančík. A další pomerančík. Ten vkládej. A zpátko. Tak mi hadej, já to zase budu vkládat. Hop. Tak. Všimněte si, že to zacpávám několikrát, vždycky dopředu a dozadu, protože ten otvor je oválný, není kulatý, takže vždycky to zacpu dopředu, dozadu. Hodně suché. Teď tam dáme špunt, aby nám nekapala šťáva. Tak. Šťáva potřebuje ještě přelít přes sítko, protože je v ní vláknina. A jako další budeme dělat hroznové víno zelené. Tak já si připravím spátko. Zapneme přístroj. Tak, odendáme špuntík. Vytekla nám ještě trochu pomerančové šťávy. Tak, a hlavně nepředspávej. Hroznové víno se tam vkládá do trychtýřku, ne nahoru do toho otvoru. Tak, ještě nám odchází vláknina z pomeranče. Ještě na test. Vlákniny z hroznového vína máme málo a ono je to ještě malinko smíchané s pomerančem. Tak, je to malinko vlhčí, ale to je spíš tím pomerančem. Šťáva je krásně čistá a bude všechno. A jako poslední ovoce tady máme ananas. A sundáme špontík, ještě tam máme trochu minulé šťávy z hroznového vína. Můžeš tam klidně vkládat po 2 těch kousíčkách. Ananas má tvrdé
stonky, takovou tu vlákninu. Některé přístroje s tím mají problém, ale všechny přístroje z rodiny Sana jej zvládají velmi dobře. A zvládají výborně i Sana 929 Ultimate. Jo. Já bych chtěl udělat ubrouskový test, ale zatím nám tady leze hroznové víno, vláknina. Kterou jsme předtím ani neměli. No, předtím jsme měli malinko, teď vylejzá. Ale šťávy máme hodně. No, šťávy máme přes 300 ml. No, jak jsem říkal Co předtím na začátku, tak ananas má více pěny. Tady máme poslední šťávu v této sekci a to je ananasová šťáva. Tak, pamatuješ si to ještě, jak to šlo za sebou? Jablíčka, Jablko, hruška, hruška, pomeranč, to zelený. hroznové víno, zelené a závorka žluté a ananas. Takže jsme odšťavili ovoce, které nám tady maminka pečlivě připravila a nakrájela na menší kousky, aby to Sana perfektně zvládala. Výtěžnost Sany je fakt skvělá. Co se týká čistoty, ano, dodává se k tomu sítko. My jsme ho teda záměrně nepoužili, abyste viděli, jak to odšťavuje bez sítka. Budeme ho používat potom na zeleninu. Ale samozřejmě šťávu si přes sítko přelijte. Ideálně takový tohoto větší sítko. Tak a teď už se s vámi rozloučíme z této sekci a za chviličku se uvidíme ve třetí sekci, kde budeme odšťavovat zeleninu. A to už jsme ve třetí části našeho dlouhého videa a ve třetí části se zaměříme na zeleninu. A jako první si uděláme mrkev. Tak, mrkev, karotka, to je taková ta nejzákladnější zelenina. Stáník už tam dává sítko. U ovoce jsme ho nepoužívali, u zeleniny ho používáme. Zapneme na dvojku. Tak, a už můžeš odšťavovat. Máme to zaškrcený tady na trojku. Mrkev je hodně suchá. Úplně perfektní. Je to opravdu velmi, velmi suché. Tak já to tady zacpu. Ty to zacpi zašpontuj. Já takhle odendám sítko. Tak, šťáva je naprosto čistá. Takže tady jako první máme karotkovou šťávu. Jako druhou surovinu uděláme Červenou řepu. tak už ji tam můžeš dávat. Zapni přístroj na dvojku. A vkládej a
A mě opět čeká. A taky bychom si mohli oddat špuntík. Ještě tam máme zbyteček mrkve. A už se nám to barví do červená. Tvářej. Červená řepa bude lépe než mrkev. Červená řepa je dobrá pro ty, kteří trpí rakovinou. Pro ženy je také vhodná, protože obsahuje dostatek železa, sice ne úplně nejvíc, ale v té nejlepší formě, takže pomáhá při anémii, chudokrevnosti a samozřejmě na ty ženské problémy. Šupí tam. A já si to asi teď předám na chviličku. A uděláš test. Udělám test. Udělám obrouskový test. Je to krásně suché. A už budeme mít poslední. Krásně čistá šťáva, jak je to přes to sítko, je opravdu čistá. A máme tady takhle druhou šťávu. A jako další surovinu tady máme řapíkatý celér. Výborně. Tak, můžu to Zapneme zakládat. přístroj na 2. Teďka vezme zpátko. A budeme to tam zdávat. Dávej. Zapíkatý celér máme vykrájený na menší kousky. Je to hlavně z toho důvodu, protože obsahuje tvrdá a silná vlákna. Tady jsou takhle i vidět na konci. A ta vlákna se potom namotávají různě na šleka. No, A způsobuje to neplechu. no a za chvilku budeš moct udělat ubrouskový test. Udělám ubrouskový test. Šup to tam. Tak, já to z toho převezmu. Dobře. Tady takhle můžete si povšimnout těch dlouhých vláken. Tak slyšíte takové brzání, skřípání, to všechno jsou normální běžné zvuky, jak se lisuje ten řapíkatý celer. No a třešničku na dortu. A z jedné mističky řapíkatého celeru máme půl litru řapíkové šťávy. Tak a přelíváme. Opět šťáva je krásně čistá. Řapíkatý celer doporučuje jak doktor Walker, tak i Williams Anthony. A máme tady poslední, čtvrtou surovinu. Špenát. Tak, listový špenát, sám jsem zvědavý, jak to půjde, protože, jak opakuju na každém našem videu, když děláme špenát, ideální je mít u sebe mrkev a vždycky vložit hrst špenátu a potom vložit mrkev. Ale my uděláme samotný špenát a tou mrkví to tam protáhneme potom až úplně na konci. A taky by si mohl ten přístroj zapnout.
a sundat špuntík. Tady takhle máme špenát. Já udělám brouskový test. Je tam trochu vlhkosti. A protože už jsme na konci, tak jsem slíbil, že tam ještě dám ty mrkvičky, aby nám to protahlo kresovací ústrojí. Ještě mám mrkev. Tak a to je poslední šťáva dnešního videa a hnedka si můžeme dát do sbírky. Dej si ji do sbírky. Pokud chcete vidět více videí se šťávou, koukněte se na můj kanál Stáník Expert. A nebo na webové stránky stanikexpert.cz. My už si tady akorát zopakujeme, jaké šťávy jsme vlastně v dnešní části udělali. Takže jako první byla oranžová. Mrkev, potom byla červená řepa, Tak. řapíkatý celer a poslední byl špenát s mrkví. A my už se z této části loučíme a za chvilku se uvidíme v další části ve čtvrtek, kdy si budeme dělat zmrzlinu, abychom si pochutnali. Už máš rozmrazené věci? Už si dal věci rozmrazit? Připomínám jenom, já to řeknu i v té další části, že věci na zmrzlinu si musíte nechat minimálně 1/4 hodinky rozmrazit. Jsme ve čtvrté části a v této části budeme dělat zmrzlinu jahodovo-banánovou. A jak vidíte, přístroj tady máme rozložený, takže jako první si tam dáme odštělovací komoru. Jako druhý do toho dáme šnek. Řádně ho tam zasuň a zamáčkni. Jako další si dáme záslepku. Není tam sítko. Je to homogenizační pouzdro nebo záslepka. Tak. Pak si tam dáme tady držák sítka. Šup ho tam. Zatočíme. A nakonec dáme záslepku a dáme ji takhle na jedničku. Šup ji tam. Tak. Důležitá věc. Špuntík. A můžeš zapnout přístroj a děláme zmrzlinu. A už nám to tady teče. Dej tam prosím tě banán. Teď je ta správná konzistence zmrzliny. Tak všimněte si na kameře, že tady komora a plnící otvor je krásně orosený. Jak se tam dávají mražené věci, tak se nám to orosilo. A
Stáňk už tady má lžičku. Tak ochutnávej. Jaká je? Vynikající. Jahodovou část. Já bych si s dovolením také vzal. Já bych si také vzal. Jo. Tak budeme mlsat a už se přesuneme na další část videa, závěr. Jsme na konci naší recenze. Sami jste viděli, jak je Sana 929 perfektní, že všechno, co jsme do ní dali, tak zvládla. Hlavně, pořád to opakuji, je kompletně v nerezu. Na tuto třídu je to opravdu špičkový přístroj, který obsahuje 3 sítka. Máte jemné sítko, hrubé sítko a homogenizační nástavec na sorbety. Tento skvělý přístroj si můžete koupit na našich internetových stránkách. Tady dole už takhle vidíte titulek www.zdravinadlani.cz/e-shop. A jak už bývá naším dobrým zvykem, nejenom dostanete od nás přístroj, ale také dostanete dárky. Tentokrát dostanete přístup do VIP klubu v hodnotě 19 990 korun. Dále od nás obdržíte 2 e-booky Zdraví a čerstvé šťávy. A druhý e-book se jmenuje Čerstvé ovocné a zeleninové šťávy. Až se budete rozhodovat, jaký přístroj si koupíte pro vaše domácí odšťavování, tak pamatujte i na Sanu 929. A nejenom domácí, ale můžete ho využít i v menších komerčních provozech. Jako další dárek od nás je dárek Škola odšťavování 1 a Škola odšťavování 2, kde vás já osobně provedu, jak správně odšťavovat nejenom s tímto přístrojem, ale i s jinými odšťavovači a hlavně ukážeme si a řekneme si spoustu zajímavých informací, nejen pro začátečníky, ale i pro pokročilé. Prosím, dejte nám subscribe, Česky odebírat, like, česky líbí se mi a zvoneček. Což vám přijde upozornění na každý video, který vydáme. Děkujeme. A to už je z našeho videa opravdu úplně všechno. Mějte se fantasticky a určitě se uvidíme u další videorecenze a nebo se ještě uvidíme ve škole odšťavování. Mějte se krásně, nashledanou.